Bohu díky, jsme rádi, že můžeme opět zvěstovat dobrou zprávu nejenom tomuto městu, této zemi, České republice, že můžeme zvěstovat dobré zprávy i pro Evropu. Tou dobrou zprávou je Evangelium Ježíše Krista. Ježíš Kristus je náš Pán a Spasitel a my tuto dobrou zprávu si nenecháme pro sebe, my ji chceme předat vám všem, že Ježíš je Pán a dobrý Pán a může proměnit naši zemi, naše životy, naše rodiny, celou společnost. Máme radost, že můžeme mít příznivé počasí, že můžeme mít všechno k životu, děkovat za to Pánu Bohu, že nám dává dobré věci. Můžeme ho prosit za odpuštění našich vin, našich hříchů. Můžeme činit pokání, prosit ho, aby nám dal novou šanci, aby nás vysvobodil ode všeho zlého. To všechno je možné ve jménu Ježíše Krista. My žehnáme tomuto městu, aby tady bylo dobře. Ve jménu Ježíše Krista. My žehnáme Evropě. My žehnáme České republice. My jsme k tomu povoláni, abychom byli solí a světlem této země. Přejeme si, aby se evangelium šířilo ve všech městech i ve vesnicích, protože Bůh, Pán, Stvořitel, zná každou lidskou duši. Raduju se z toho, že máme dneska svátek. Jednak je pátek, kdy si připomínáme smrt, umučení, ukřižování Pána Ježíše Krista. Naštěstí víme, že to tím neskončilo, že došlo ke vzkříšení a tím pádem i naše životy můžou mít smysl vírou v Ježíše Krista, v jeho vzkříšení, v proměnu. A kromě toho, že máme pátek, tak máme i svátek Jakuba. Byl to apoštol, který chodil s Pánem Ježíšem Kristem. Byl to člověk obyčejný, hříšný, jako jsme i my, ale uvěřil Pánu Ježíši, následoval ho, nechal se vyučit, viděl mnoho zázraků, viděl proměnění nahoře, viděl spoustu divů a zázraků, ale viděl i slabosti Pána Ježíše den vlastně před ukřižováním. Viděl, jak zápasí v Getsemanské zahradě v úzkostech. A Jakub měl tu čest, že se stal prvním apoštolem, který pro víru v Pána Ježíše Krista položil svůj život. Proto církev si ho váží a ctí tu oběť v Ježíše Krista. To, že víra v Ježíše Krista je pro nás cennější než život, protože on sám je naším životem. My jsme z katolické církve a zveme vás do katolické církve k těm všem bohatstvím, které Bůh má, které dal, k té vše moudrosti, kterou tato církev má 2000 let i za cenu mnohých zápasů a hledání. Zveme vás na bohoslužbu, kde se můžeme setkat s živým Bohem Ježíšem Kristem. Máme pro vás připraveno i čtení, které můžete slyšet dnes, když navštívíte bohoslužbu. Každý člověk došel ke spáse, neboť věřím, že skrze Krista je každý mým bratrem a mou sestrou. Věřím, že každý má to dědictví skrze jméno Ježíše Krista a to je život věčný. To je ráj, to je nebeská blaženost, kde Bůh každému, kdo věří jméno Ježíše Krista a kdo se k němu přidá, kde Bůh dá dědictví. Ti budou chráněni od válek, ti budou chráněni od hladomorů, od čipizace a kdo ví čeho dalšího. Já neříkám, že když se člověk stane křesťanem, že už bude mít zabezpečený život plně. Ano, jeho život najednou bude mít smysl, najednou už nebude mít jenom v sobě prázdnotu tohoto světa, kterou nezaplníme něčím jiným než duchovním pokrmem. Lidé dnešního světa, v naší zemi, se starají o svá břicha, o svou rozkoš, o to, co je jim příjemné, ale zapomínají na svou duši.
nebo když cítíme pouze tělo, když cítíme pouze svou mysl různými příjemnými prožitky, ať už drogami, sexem, alkoholem, nebo třeba jenom ctižádostí, touze pomoci a tak dále, nikdy nebudeme mít v sobě pokoj, vždy budeme mít v sobě neklid. Když se nestaráme o svou duši, nepřijímáme duchovní pokrm, tak nikdy nebudeme žít v naplnění, nikdy nebudeme smíření. A dnešní svět tolik potřebuje smíření s Bohem. Dnešní svět tolik potřebuje uznat, že Hospodin je ten, který všechno stvořil, že on je ten, který má na vše nárok, že on je ten, který dává dobré dary a ten, který si zasluhuje veškerou slávu, ať v tomto světě i v neviditelném. A je to Bůh žárlivě milující, když nás všechny stvořil, stvořil nás z lásky, stvořil prach této země a dechem svých úst ho oživil. To se nedá pochopit, to se nedá představit. Tomu lze jenom věřit, že prostě tak to je. A já tomu věřím, protože věřím, že v každém člověku je světlo. Že v každém člověku je jiskra dobrá. I v člověku, který udělal třeba hodně zlých věcí. Ať už v dealerovi, nebo dokonce třeba ve vrahu. Člověku, který žije v nenávisti, v temnotě. Tak úžasné je to, že doopravdy jsme všichni božími dětmi. A že každého lze vzkřícit z mrtvých. Jaké písmo psáno, probuď se, kdo spíš v temnotách a zazáří ti Kristus. A Kristus je ten, který dokáže zkřísit naši duši. Kristus je ten, který dokáže dát zdraví našemu tělu. Ježíš Kristus je ten, kdo dokáže dát našim životům smysl a naplnění. A proto já říkám, obraťte se, neboť čas se krátí. Obraťte se, neboť ne vždycky to budeme moct takto svobodně hlásat Boží slovo, hlásat Boží evangelium. Přijdou časy, kde už nebude tato demokracie tak, jak je teď. Přijdou časy, které budou daleko víc diktátorské. A pak ti, kteří budeme věřit v jménu Ježíše Krista, budeme ochraňováni všemohoucím Bohem, aby jsme to vůbec vydrželi. Máme svátek svatého Jakuba a k tomu máme i modlitby církve, která se modlí, celá církev se modlí modlitbu breviáře. Máme tady i krátké responsorium. Povězte pohanům o slávě Páně a všem národům o jeho divech. Povězte pohanům o slávě Páně a všem národům o jeho divech. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Povězte pohanům o slávě Páně. A závěrečná modlitba k dnešnímu svátku. Všemohoucí, věčný Bože, ty jsi povolal svatého Jakuba, aby jako první z apoštolů potvrdil věrnost tvému evangeliu prolitím své krve. Dej, ať toto jeho svědectví posiluje tvou církev a jeho přímluva u tebe, ať ti stále chrání. Prosíme o to skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána. Neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Amen. Dej nám, Bože, své požehnání, chraň nás všeho zlého a doveď nás do věčného života. Bůh žehnej tomuto městu, této zemi i celé Evropě. Naše duše může být uzdravována, naše mysl. Můžeme být naplňováni nadějí v to, že tento svět pomíjí, že tento svět jednou z něj budeme vzati. A že proto bychom se měli starat o své duše. Proto bychom měli se starat o své duše, protože tenhle svět nenabízí žádné jistoty, když to tak někdy vypadá. Možná si lidé myslí, když mám peníze, tak jsem zajištěný. Ale co když člověk dostane infarkt? Najednou, co mu jsou peníze, co mu je majetek? Proto já říkám, že bychom měli přemýšlet nad tím, co je po smrti. Měli bychom přemýšlet nad tím, že tu dnes jsme, ale zítra tu být nemusíme. Měli bychom přemýšlet nad tím, že přijdou třeba časy, kdy budou i války. Nebojte se tohoto světa,
a těchto lidí. Nebojte se ďábla, nebojte se zlého, nebojte se strádání, nebojte se problémů a utrpení tohoto světa. Ale bojte se toho, který může vaši duši zachránit a toho, který ale může vydat zatracení. Proto my tu kážeme Boží evangelium, zvěstujeme Boží slovo, aby každý člověk byl spasen. Neboť Ježíš řekl, nepřišel jsem na tento svět, abych přinesl světu odsouzení, ale abych přinesl světu spásu. A proto říkáme, žádné jiné jméno na tomto světě, v celém vesmíru, v žádné jiné moci, v žádné jiném směru, než v Ježíši Kristu, není spásy. A spása je doopravdy dokonalá. Pokud tento svět je možná v něm velké utrpení, nedá se to ale srovnat vůbec s tou slávou, která přijde. S tou slávou, která jednou bude náležet křesťanům. Nejenom křesťanům jménem, ale křesťanům, kteří se za svoji víru nestydí. Křesťanům, kteří nezapřou svého Pána Ježíše Krista. A proto každý, kdo uvěří v jméno Ježíše Krista, bude vyvolený. Bude vyvolený k obecenství. S Bohem, s všemohoucím Bohem, bez jakýchkoliv problémů. Bez jakéhokoliv nářku smutku, neštěstí, nenávisti, jakéhokoliv zla, jakékoliv bolesti.